Tak jo, tak jak už říkala i Vaška, pro nás je strašně velkou radostí, že tady můžeme být. A ještě jednou se představím, jmenuji Gabriel, jsem z Česka, že, jak jde slyšet, a z Českého Těšína, takže ne až tak daleko odsud. A s celým týmem fakt je pro nás strašně velkou radostí. Chceme poděkovat každému jednomu, a že se nás přijali tak vřele. Protože můžu říct, že opravdu se cítíme jako součást takové rodiny, že jsme přijeli do rodiny a je to úplně nádherný pocit. Takže bych chtěl poděkovat jak pastorovi Jaru, Aničce, tak i Sarice, Andrejovi, prostě za to, že tady můžeme být. A máte úžasné mladé lidi. Nevím, častokrát člověk na to zapomíná, když už jo, se spolu scházíte tak dlouho, ale mládežníci, které tady máte, jsou opravdu úžasní, milují Boha a je to nádherné. Bylo to nádherné včera s nimi být, poznat je trošku více, evangelizovat s nimi. Takže jsme moc rádi, že jsme mohli přijet i tady do Nitry. A že jo, Baška už představila, co to je Jesus Revolution, že máme na srdci opravdu přinést evangelium mladým lidem z celého světa. Protože nevím jak vy, ale já, když vidím mladé lidi, potkávám se s mladými lidmi, tak vidím, že si prochází hodně těžkými věcmi, že je na ně velký tlak na to, jak mají vypadat, co mají dělat, co mají říkat a že svět se snaží tlačit jedním směrem, ale my víme, že nikdo nemůže najít naplnění nikde jinde než u Boha. Je to tak? A věřím, že mladí lidi opravdu potřebují zažít Boha. Já jsem vyrostl v křesťanské rodině a vím, jak je to chodit do sboru, protože rodiče jinou možnost mi nedávali, že jo. Nemohl jsem si jenom tak zůstat v neděli doma v posteli, řekli, ne, jdeme do sboru a člověk nějak chodí do sboru, do církve nějak, že jo, prostě už se to stává součástí života, ale každý ten mladý člověk potřebuje zažít Boha osobně. Potřebuje tam být ten moment, kdy řekne, OK, já už nevěřím v Boha, protože je to Bůh mých rodičů, ale věřím v Boha, protože já sám jsem ho zažil. A tohle to je na našem srdci, aby mladí lidé zažívali Ježíše. A ten věřím, že promění jejich životy. A je to prostě nádherné vidět mladé lidi, kteří dávají svůj život Ježíši a slouží mu naplno. Je to nádhera prostě, je to nádhera. A jsme rádi, že jsme i tady na Slovensku, kde Pán Bůh dělá velké věci. Víte, my jsme byli několik měsíců v Norsku a Norsko je nádherné. Fjordy, polární zář, já nevím, co všechno, nádhera. Ale není na to být zpátky doma. Není na to být zpátky doma. Jídlo, prostě, co si bude, jídlo tady na Slovensku, to je obrovské požehnání. Už to není chleba v Norsku, ale je to tady pořádné jídlo, takže za to jsme taky moc vděční. A celkově prostě za slovenská kultura, že, která je přívětivá, která je prostě otevřená, která je přátelská. Je to úžasné. Je to úžasné. A já bych se chtěl na začátek pomodlit a potom půjdeme do Božího slova. Amen? Amen. Tak Pane Ježíši, já ti děkuji za to, že tady můžeme dneska být. Já ti děkuji, Pane Bože, za to, co ty máš pro dnešek připraveného. A já ti děkuji, Pane Bože, za to, že ty jsi proměnil naše životy a že ty dále proměňuješ lidské životy, že ty si nás používáš k tomu, abychom mohli mluvit o tobě. Ježíši, ty jsi nádherný. Ty jsi úžasný a my tě milujeme a vítáme tě na tomto místě. Děkuji ti za to, že ty jsi tady, že ty jsi s námi a že ty nás nikdy neopustíš. Já ti chci poděkovat za každý jeden den, který jsi nám dal, že ho můžeme trávit s tebou a že tě můžeme poznávat více. A tak dáváme tento čas do tvých rukou, prosíme tě o to, aby ty si promlouval k nám. Skrze mě, aby si promlouval ty, Otče, aby to nebyla má slova, ale tvá slova, aby si otevíral naše srdce na to, co ty chceš dneska dělat a říct. Ve jménu Ježíše, amen. Amen. Haleluja. Víte, já věřím, že Pán Bůh dneska bude dělat úžasné věci. Je jednoduché si zvyknout na to, že každou neděli přijdeme do sboru, něco si poslechneme, jdeme domů, přijdeme zase ten celý týden a zase jdeme do sboru. Ale já věřím, že o tom to nemá být. My jsme nebyli stvořeni k tomu, abychom zahřívali že židle každou neděli, ale my jsme byli stvořeni k tomu vztahu s Bohem. A já věřím, že Pán Bůh má připraveného nic nového pro každého jednoho z nás. Že dneska chce Pán Bůh promlouvat do našich srdcí, chce rozhoňovat ten oheň v našich srdcích a chce, abychom znovu si uvědomili
tu nádheru toho jeho kříže. A mi se strašně líbí ten kříž, který máte tam vzadu, protože je to ten kříž, který proměnil naše životy. A víte, my se v Jesus Revolution zaměřujeme na evangelium a někteří říkají, že jo, že pořád se mluví o tom evangeliu, ale já čím více o evangeliu mluvím, tím více se do toho zamilovávám, tím více si říkám, wow, však evangelium je tak mocné, však evangelium je tak nádherné. Ta zpráva o tom, že Ježíš zemřel a proměnil naše životy a čím dál tím více jsem mu vděčný za to, co on udělal. Protože si uvědomuju, že je to díky tomu evangeliu, díky kterému tady dneska můžu stát. Že je to evangelium, díky kterému tady možná dneska můžete sedět. Že je to evangelium, které je to jediné, které může proměnit lidské životy. A já bych chtěl, abychom se teď podívali do Bible. A víte, já propaguju vždycky papírové Bible, protože si myslím, že papírové Bible, to je nad zlato. Že jo? V mobilu už dneska máme Bible a je to úžasné, a taky rád říkám, že když člověk je na Bibli, že jo, v mobilu, tam mu přichází různá upozornění. Zrovna v té chvíli, kdy člověk chce se modlit a chce trávit čas s Bohem, tak najednou celý svět mu začnou volat, babička začne volat, děda začne volat, sousedka začne volat, já nevím kdo, kamarádi začnou psát, ale v téhleté papírové Bibli přichází jenom jedno upozornění, jenom jedna notifikace a to je od Ducha Svatého. A to je ta, kterou chceme. Amen? Takže podíváme se do prvního listu Petrovu, první list Petrův a tam to bude první kapitola, 18. až 19. verš. Takže první list Petrův 1, 18 až 19. A tam se píše tohleto. Víte přece, čím jste byli vykoupeni ze svého marného životního způsobu, zděděného po předcích, nebylo to pomíjivými věcmi, stříbrem ani zlatem, ale vzácnou krví Kristovou. Ten byl jako beránek bez vady a poskvrny, předem vybrán už před stvořením světa. Víte, to je to evangelium, že Ježíš Kristus zemřel za nás, že naše životy nebyly vykoupeny zlatem ani stříbrem, ničím pomíjivým, ale životem Ježíše, životem Boha. A mě to fascinuje. Mě to fascinuje, že křesťanská víra není jako ostatní víry. Není to o tom, jako ostatní náboženství, že člověk musí nějak šplhat a nějak se dostat a nějak být dostatečně dobrý, aby ho Bůh přijmul. Že jo? Islám věří v to, že vlastně člověk neví, jestli je zachráněný nebo ne. Protože to záleží na tom, jak se zrovna Allah cítí. Jestli zemřu, ale má blbou náladu, no tak jsem v háji, no. Ale jestli se cítí dobře, jo, tak půjdu do nebe. Ale my víme, že náš Bůh není podle pocitu, podle emocí, ale že každý jeden, kdo ho přijme, tak má věčný život. A my můžeme mít jistotu záchrany, jistotu toho, že máme věčný život v Ježíši. A já bych chtěl, abychom se podívali teď do Lukáše, takže Evangelium podle Lukáše, a tam se trošku zastavíme nad jedním příběhem. Takže Lukáš, 5. kapitola, Lukáš 5, a tam to bude 1. až 11. verš. Takže Lukáš, 5. kapitola, 1. až 11. verš. A tam je napsáno. Jednou, když stál na břehu Genezareckého jezera a lidé se na něj tlačili, aby slyšeli Boží slovo, uviděl poblíž stát 2 lodi. Vystoupili z nich rybáři a prali sítě. Do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi, nastoupil a poprosil ho, aby poodjel kousek od břehu. Potom se posadil a učil zástupy z lodí. Když domluvil, řekl Šimonovi, jeď na hlubinu, tam roztáhněte sítě k lovu. Mistře, řekl mu na to Šimon, drželi jsme celou noc a nic jsme nechytili. A když to říkáš ty, spustím sítě. Jakmile to udělali, nabrali takové množství ryb, že se jim sítě začaly trhat. Zamávali proto na své společníky na druhé lodi, ať jim připlují na pomoc. A když připluli, naplnili obě lodi, až se ponořovali. Když to Šimon Petr uviděl, padl před Ježíše na kolena. Odejdi ode mě, pane, zvolal. Jsem hříšný člověk. Spolu s ostatními byl totiž přemožen úžasem nad tím úlovkem ryb. Stejně tak i Šimonovi společníci, Zebedovi, synové Jakub a Jan. Ježíš ale Šimonovi řekl, neboj se, od nynějška budeš lovit lidi. Jakmile s loděmi přirazili ke břehu, všechno opustili a šli za ním. Víte,
Tohleto je příběh, který jsme možná si četli hodněkrát, který jsme hodněkrát slyšeli, ale je to strašně silný příběh. A já bych chtěl z toho vytáhnout některé body. Ten první, když jsem si to četl a kterého jsem si tak všiml, bylo to, že Ježíš šel a protože tam byly velké davy, tak si vybral jednu loď, ale on věděl, čí loď si vybrat, že jo. To nebyla náhoda, že si řekl, tak koho teď? Ale já věřím, že on viděl Šimona. Já věřím, že on už věděl, že to je někdo, že on chce proměnit jeho život. A on přišel k Šimonovi, podstoupil, že na jeho loď a trošku odpluli od toho břehu a Ježíš vyučoval. Víte, já věřím, že Šimon, který byl na té lodi, takže on slyšel Ježíšova slova. A že ta Ježíšova slova něco v něm dělali. My nevíme nic pořádně o tom, jaký život Šimon měl, ale myslím si, že jako každý jeden z nás předtím, než jsme se setkali s Ježíšem, tak měl život možná plný trápení. Možná se něco dělo v jeho životě. Vidíme, že rybařil, ale nic nechytil. Možná byl zdeptaný, sfrustrovaný, prostě už neviděl co, pral tam ty sítě a říkal si, jejda mane, prostě nic jsme zase nechytili, peníze nebudou, co teď budeme dělat, jak se postarám o rodinu a tak dále a tak dále. Sami to všichni známe, jak ty myšlenky se jedna naváže na druhou a prostě jsme bez naděje. Ale v té beznadějné situaci přišel Ježíš. A Ježíš vyučoval a věřím, že, jak jsem říkal, Petra se dotkla ta slova, protože to byl sám Ježíš, kdo říkal. Ale víte, hodně lidí, které potkáme na Slovensku, tak jsou přesně takoví. Oni mají těžký život a oni slyší Ježíšova slova. Ale víte, co by se stalo, když Ježíš řekl, vypluj na to moře a znovu jdi lovit, co by se stalo, kdyby Petr řekl, ne, to nedává smysl, ne, děkuju. Tak Ježíš by odešel. A já věřím, že Petr by přišel o to nejcennější, co mohl získat. A hodně lidí takový život žije. Kdy oni slyší Ježíšova slova, že jo, Slovensko je katolická země, všichni znají prostě ty biblické verše nazpaměť skoro, ale hodně lidí říká, OK, to mi stačí, já to slyším a jdu dál. A Petr by pokračoval možná takový zdeptaný život, kdy očekával nějakého toho mesiáše, někoho, kdo přijde a zachrání je od Římanů a tak dále, od všech těch životních problémů. Ale Petr udělal to správné rozhodnutí. A když Ježíš řekl, vyjeď a zkus lovit ještě jednou, tak Petr řekl, OK, a vyplul na to moře. Víte, v té době by vám každý rybář řekl, že to je blbost, to, co Ježíš řekl. V noci ty ryby vyplouvaly k hladině a jelikož oni lovili sítěmi, tak bylo jednoduché ty ryby vlastně ulovit. Ale přes den, když začalo hrát slunko, tak všechny ty ryby pluly ke dnu, kde že jo, byl chládek a oni vlastně utekli před tím horkem, před tím denním horkem. Takže pokud v noci nic neulovili, tak je přece blbost přes den lovit. A Petr, jakožto rybář, myslím, že byl zkušený rybář, mohl říct, ale Ježíši, prosím tě, to nedává smysl. A tohle to říká hodně lidí, ale prosím tě, to evangelium to nedává smysl. To je až moc jednoduché. To je až moc prostě... To není dostatečně komplexní, komplikované. A hodně lidí tím opovrhne. Ale Petr řekl, OK, nedává to smysl, ale udělám to. A zažil zázrak ve svém životě. Zažil zázrak, který ho proměnil. A víte, byl to ten zázrak, kdy on zažil Ježíše ve svém životě, který ho přivedl k tomu, že on padl na kolena a řekl, odejdi ode mě, Pane, jsem jen hříšný člověk. Co znamená hříšný? Znamená to, že udělal chyby ve svém životě. Řekl, Ježíši, já si nezasloužím, abys byl na téhleto lodi, protože já jsem udělal tolik špatných věcí. Ty nevíš, co jsem udělal ve svém životě. Ty nevíš všechny ty chyby, které jsem udělal ve svém životě. Já si nezasloužím, abys byl tady. Ale Ježíš říká něco jiného. Ježíš neříká, OK, to je fakt, odcházím. Ne, co řekl Ježíš? Ježíš řekl, neboj se, od nynějška budeš lovit lidi. Co to znamená? Neboj se,
I přes tvé chyby já si tě chci použít. Nezáleží na tom, co jsi udělal toto ráno, co jsi udělal včera večer. Nezáleží na to, na co jsi zdíval, co jsi řekl, co jsi řekla. Následuj mě, řekl Ježíš. A já proměním tvůj život. Už nebudeš definovat tím, co jsi dělal, ale já ti dávám nový život. A víte, později dává Petrovi i nové jméno, Šimonovi. A říká mu, ty budeš Petr. Ježíš mu dává nové jméno, dává mu novou identitu. A to je to, co dělá Ježíš Kristus. On bere naše zlomené životy, bere to, kde jsme, zdeptaní, bez naděje. Bere ty životy a říká, následuj mě, dej svůj život mně a já ti dám nový život. Já ti dám novou naději, já ti dám novou identitu. A to je to evangelium, v které věříme. Že ano? Amen? Amen. To je to evangelium, že Bůh stvořil ten svět ke vztahu s ním. Abychom mohli mít vztah s živým Bohem. Víte, mě fascinuje, když se dívám do knih Genesis a čtu si prostě, že Bůh se procházel po zahradě a volal Adame, Evo, kde jste? Prostě oni měli tak blízký vztah. A co se stalo? My jako lidi jsme se rozhodli odvrátit se od Boha. Hodně lidí to háže na chudáka Evu, že jo? Říkají, Eva za to může. Ne, my jako lidstvo za to můžeme. My jako lidstvo jsme se rozhodli říct Bohu, hele Bože, já tě nepotřebuju. Já to zvládnu sám. A rozhodli jsme se vydat svým vlastním směrem. Já jsem to říkal i včera, že když jdeme na ulici a bavíme se s lidmi, tak hodně lidí řekne, já Boha nepotřebuju, já jsem svým vlastním Bohem. Když se tam věříš v Boha, já věřím sám v sebe. A lidi se snaží zamaskovat tu beznaději, kterou v sobě mají. Protože říkají, já to zvládnu sám. Já se na lidi nebudu, na Boha nějakého, na nějaké lidi, já se nebudu o ně opírat, já můžu důvěřovat jenom sám sobě. Ale vidíme, že tohleto přináší jenom války, nenávist, smrt. Vidíme, kolik rozvodu se děje ve světě, vidíme, kolik nenávistí je ve světě, kolik zloby je ve světě, kolik neodpuštění ve světě. Protože my jako lidi jsme si řekli, já to umím lépe. Ale víte, mě fascinuje i to, že Bůh, když my jako lidi jsme se rozhodli od něho odvrátit, tak on si neřekl, že jo, jejda mane, co teď budeme dělat? Nezhromáždil všechny anděli a neřekl, no tak lidi, tak teď co? Tak máme nějaký plán B? Ne, on už věděl. On věděl, že my jako lidi se rozhodneme od něho odejít a věděl, že jediné řešení je, aby on sám přišel na tuhletu zem. On poslal svého syna, Ježíše Krista, Bůh a člověk přišel na tuhletu zem, aby nám řekl o tom a ukázal, kým je Bůh. Aby řekl, hele lidi, to, jak si myslíte, jaký je Bůh, ten koncept Boha, který máte, je špatný. Tohle to není Bůh. Já vám ukážu, kým je Bůh. On nám ukázal, kým je Bůh a tenhle ten Bůh nehledal poctu, nehledal svou slávu a řekl, lidi, já jsem přišel, abych dal svůj život za vás. Víte, je i napsané, že je jednoduché dát život za své přátele, ale Ježíš nedal život jenom za své přátele a dal život za celé lidstvo. I když věděl, že lidi jim budou pohrdat, i když věděl, že lidi na něho budou plivat, že lidi v něho nebudou věřit, že lidi řeknou, hele, já tě nepotřebuju. Kdo by za takové lidi chtěl umírat? Ale Ježíš šel a za takové lidi zemřel. Zemřel za každého jednoho z nás. A my známe ty příběhy, že z druhé světové války, když byly koncentrační tábory a je tam jeden příběh právě z toho polského koncentračního tábora, kdy byl jeden muž, který byl otec dětí a oni ho chtěli zabít. Ale byl tam taky jeden kněz a on řekl, nezabijte jej, místo něho zabijte mě. A on položil svůj život za toho muže, který měl děti, měl rodinu a to mohl potom přežít, co vím. A ten kněz zemřel za jednoho člověka. A já si cením takových lidí. Ale víte, ještě více si cením Ježíše, který nezemřel jenom za jednoho člověka, a který dal svůj život za celé lidstvo. Který šel na ten kříž, zemřel na kříži a zaplatil tu cenu, kterou my jsme měli zaplatit. Každý jeden z nás je hříšný, každý jeden z nás si zasloužil trest. Ale Ježíš zemřel na tom kříži a vzal to na sebe. A víte, co je ta dobrá zpráva? Že
náš Bůh žije. Že Ježíš 3. dne stál z mrtvých a Ježíš žije. A tenhle ten Ježíš, který žije, je ten, který proměňuje naše životy. A to je ten důvod, proč stojí za to jít na ulici ke svým spolužákům, spolupracovníkům a mluvit o tom. Protože tenhle ten Ježíš, který žije, proměňuje. Proměňuje to, co nikdo jiný proměnit nemůže. A to je ta dobrá zpráva. A víte, mluvíme o tom, jak mluvíme s lidmi na ulici, jak mluvíme s lidmi ve školách a tak dále, ale já věřím, že i my v církvi častokrát zapomínáme na tu krásu evangelia. Že se zaměřujeme na hodně věcí, ale častokrát zapomínáme, co my vlastně máme v Ježíši. Prožíváme nějaký ten křesťanský život a nějak se tím plácáme a snažíme se prostě nějak přežít, chodíme na modlitevní setkání možná, ale trápíme se sami sobě a říkáme, Ježíši, kdy už přijdeš konečně, protože tenhle život je těžký. Místo toho, abychom žili v plnosti kříže. Víte, Ježíš šel na ten kříž, vzal na sebe všechen stud, prostě oni na něho plivali, on byl žíznivý, je napsané, že z něho srdli jeho šaty, visel tam na kříži polonahý, prostě to všechno, on vzal na sebe ten stud, tu hanbu, prostě ty nemoci, ty bolesti, ty starosti, to všechno on vzal na sebe. Proč? Abychom my už to nemuseli nést. Abychom mohli přijít před ten kříž a říct, Ježíši, já i ten svůj stud, i tu svou hanbu, i ten svůj hřích, i ty své nemoci, i ty své slabosti, já dávám tobě. A já vím, já ti děkuji za to, že ten život můžu prožít úplně jinak.